Opět po roce jsme se vypravili do Košického podhradí a k Jendrolovým na jejich dřevěnicu. Dneska se podíváme, jak pokročili a co je u nich nového. Na téhle stavbě úspěšně pokračují. Jak vidíte, je to tady zatím v takovém stavebním duchu, ale to je jenom na oko. Všecko má svůj čas, všecko jde podle plánu. Vnitřky jsou hotové, částečně, nebo z většiny spíš, takže tam už není velice co dělat, jenom takové drobnosti. No a venek na ten se pouští teď, do toho se pouští teď a mají velkého pomocníka z Trejdu Tondu, takže práce jde dobře od ruky. A počítají, že již letos bude vše hotové. Pořádnému odpočinku a relaxaci nesmí chybět jezírko. A to teda opravdu pořádné. Máte se na co těšit v dalších reportážích. Jistě se na televizi Slepičín setkáme znovu s touhle stavbou. Moc se nám tady líbilo. Za rok se sem určitě zase vypravíme a uvidíme, jak tady pokročí. Určitě bude všechno dokončeno, všechny práce.